Oprašujeme pohádkovou klasiku, aneb děti čtou dětem. Základní a mateřská škola Jana Amose Komenského Vlčice. Bratři Grimové, Vlk a sedm kůzlátek. Pohádku namluvila Veronika Pechanová. Odborné vedení Anna Plovajková. Vlk a sedm kůzlátek. Jednoho krásného rána se máma koza vydala na nákupy. Buďte opatrná, kůzlátka. Moje hlavně nikomu neotevírejte. Nezapomeňte, jak prohraný je vlk. Nebylo by to poprvé, co by se pokoušel mi je sežrat. Pomyslela si na odchodu. Jak je známo, mámy mají vždycky pravdu. Uběhlo jen pár minut, co odešla a kůzlátka uslyšela, jak někdo klepe na dveře. To jsem já, vaše maminka, otevřete mi, kůzlátka. Snažil se vlichotit vlk. Ne, to není pravda, odpovědělo jedno kůzlátko a vykouklo klíčovou dírkou. To je velký zlý vlk, snaží se nám oklamat, aby nás mohl sníst. Nejmenší kůzlátka se tiskla k tomu největšímu, které křiklo na vlka. Poznali jsme tě, zlý vlku, jdi pryč, neotevřeme ti. Rozlobený vlk zamířil do obchodu. Měl hlad a zhltl pár vajec. Ale to vlkovi nestačí. Totéž si uvědomil a obchodníkovi, který vůbec neměl chuť skončit vlkovi v břiše. Radši vzal nohy na ramena a opustil obchod, než aby se nechal sežrat. Vlk však dostal jiný nápad. Tady je mouka, ta to vyřeší, chechtal se vlk a vydal se zpátky ke kůzlátkům. Halo, halo, kůzlátka, to jsem já, vaše maminka, teď už můžete otevřít. Jsem doma, napodobil maminči milovaný hlas, jak nejlépe mohl a strčil před klíčovou dírkou svou bílou tlapu. Hurá, maminka přišla, těšila se, nic netušící kůzlátka, i ona měla hlad a chtěla vidět, co jí maminka přinesla dobrého. Vlohnila závoru na dveřích. Mám vynikající jemné masíčko, zařval vlk a hrnul se ke kůzlátkům. Ta pobíhala sem a tam a pokoušela se utéct. Ale vlk byl rychlejší a silnější. Jen jedno kůzlátko mělo dobrý napad. Schovalo se do hrnce. Máma koza přišla mnohem později. V domě je ticho a všude nepořádek. Zachráněné kůzlátko jí vyprávělo, co se stalo. Velký zlý vlk je všechny snědl, plakalo. Šest mých malých kůzlátek, vlka v břiše, i když je velký a zlý, tohle je přece jen příliš. Musí je stejně někde nedaleko, řekla si máma koza. A skutečně máma koza se nedlouho vlka našla, jak spí. Hlubokým spánkem malá, která navíc všechno ví, dovede být nebezpečná. A takhle dostala nápad a vzala si s sebou nůžky. Velmi opatrně, aby vlka neprobudila, mu rozpárala břicho, odkud vyskočilo šest kůzlátek. Popravdě řečeno, kůzlátka vůbec nepochybovala, že je
máma přijde vysvobodit. Ta pak naložila zlému vlkovi do břicha místo kuzáte kamení a opatrně břicho zašila. Rodinka byla zase celá pohromadě a klidně se věnovala zabavě. Máma koza tentokrát nemusela dětem ani domlouvat, po té hrůze každé kuzlátko svatosvatě slíbilo, že příště už bude opatrnější.